Zdravím lidi, tady je Strojský Edas u dalšího dílu naší série Strambo, kde momentálně si jdu vzít Lootcandy a jdeme dát všechno dopryč. Já tady ještě samozřejmě vyházím tam tady dopryč ty věci, jako je momentálně jako takhle zbraň, dám tuhle tu, co už nebudeme, a dám to všechno takhle, co se vyjde, tak dám pryč. Samozřejmě nechám si Lootcandy ale u sebe, to je jasný. A jdeme na to, takže jdeme tam rychle jako nalutit. Mám pocit, že se mi rozbily i ty. Tak nevím, proč to potom už nedělal električně, a to nevadí. Jdeme na to, Lootcandy. Jdeme na to. Devět skill pointů, ty pičo. No. Tak to vypadá teda jako, a tady ještě mám jeden. Tady je hordička, OK. Nevadí, to řešíme potom. Řešíme hordičku potom, takže tady samozřejmě, tady jenom rozbili jeden teda ten. Jeden hatch nám tady teda rozbili. Stává. Já tady udělám teda to, že tady vylezu na ten ochos. Jo, počkej, takhle ne. Dáme si normální, protože... Máme ještě minutku, jak se bereme si ještě tady. Sebereme ještě tady ty bagly. A naběhneme teda zpátky, koukneme se v rychlosti, co nám cca a spadlo. Jestli máme jako nějaký význačný jako upgrade, anebo prostě se můžeme vykašlat a jít třeba do té nemocnice. Tak ačkej, to nepotřebujeme, grilled cheese. Tak si to dáme, grandpa's awesome sauce, OK. Nechci, to si vysočteme. Proč ne, tak ničemu, doktorovku nebudeme potřebovat. Taky nebudeme potřebovat. Všechno nějaké skrapineme, Shepard Pine myslím, že byl docela dobrý. Skrapineme tady takový ty bullshity, co nebo zapojím potřebovat, tak aby jsme sem vešli ten zbytek těch věcí. To stejně už vidím teď, že tady půlku z toho, to se nechám rovno dostavit. No a upgrade tady asi žádný ex. No a jako jinak víceméně jako těch úplně lopata možná bude o něco lepší. V pohodě, asi jako nic extra. Nevidím tady nic. Tady něčem jako zbláznit vyloženě, dáme si nějaký pití, dáme si tady ten apple juice. Energy boost a dáme si tady ještě nějaký obyčejný ten křáv. No a já bych pro tu suplinku, která je možná až dokonce i tím směrem, kam bych jako chtěl evidentně jako jet. Takže to si takhle snížíme na 7, to si dadíme taky pryč. A myslím si, že můžeme vlastně vyrazit. Nabitý to je, to taky, tak jsme nabitý, takže pohoda. Tak jo, já bych se zajel ještě na chvilku do té nemocnice. A jako vylutíme aspoň něco. Tady jsem tady, tak zatím prohledáme to auto.
nechci. A jeden autominer vynikající. Takže relativně úspěšná, úspěšná suplinka. Takhle nechám. A jdeme tam nalíst, dokud máme nějakých 6 hodin, 7 hodin čas. Tak počkej, já jsem tady skončil kde? Asi tady to vypadá. Já jsem jako dost, no, nebudu říkat nic. Aha, vás to je nějak hodně, Joši. Čo? What the fuck vedle, jo? To je rozběru, ale... Nějaký sklo? No to je vadí. Co by trošku víc opatrnější? Hledáme, co se jako dá. Volně funkční. Můžeme to sebrat. Nemůže asi. Pojď, rozeberem. To jsou springy. Myslím, že jsou z toho springy, tak to bych se to vystrkl. Taky dělá, jo? To jsem nečekal, že to dělá i tenhle ten, jako ten jiný. Pak uhlí, jako. A to je to jako to si. To si mi potom platí brát, ty vole, to je nějak málo. To je propatný, tady to nic, tady je spousta kůže jako. A asi tak moc jich jako nepotřebujeme na druhou stranu. Jo. Je broken a tady jsme byli, že jo. Bookstore jsme byli a byli jsme tady taky, že jo, ano. Tady jsme, je druhý patro. Tam jsme nebyli, koukám. Nezdá teda. Tady se to jako nezdá. Tak, tak já rozstřílíme ty pitomce. Jako je vás tady dost, jako neříkám nic. Trošku to pocituju, nějaký jako trošku jako FPSka, trošku to...
trošku ferálek, nevadí, ale já bych to teda vzal tak, že bych šel do dalšího patra. Jasně, no. Hodně malý schodiště. Jo, dobře. OK, tady... Takže tady v tom hrdním patře tady, a teď určitě, takže... Tam se dá jít, že tady je taky nějaká místnost, ale... To je milion dveří všude, ty král. Je takhle. Miliony dveří, ty vole, všude. Nože airdrop, ok, tak jsme... Ok, očekaj, tady se jako dalo... Bude to ven. Jestli to je to samý, takže... Jasný, tady jsou taky nějaký obsahní elementy. Jsme na nějakým balkonku teda. Máme tady nějaký kretény a ono koukám, že hodně hodin, takže uděláme tady potom jump asi dolů. A bude to, takže jasně. Je tady ještě sleeper, ale vůbec netožíme jako kde, takže on už je také na tohle tu ulici tady. Ulice, ten část. Aha, ten je schopný. Tak to už o mě ví. Ty vás mi znal rozběh už. Chápeš to, ty vole. Svině jedna. To je hlava. Nevím, uvidíme. Seru na to, já rozhodu, že to je ty obrazovky. Seru to je ten křáp a mizíme. Neměl by se mi jako tady jako nic historicky stát vůbec.
No, to jsme máme mohli něco stát teď. Ucháme tady slepit si a jdem na jízbu. No to běžte na dlouho, to jsme tady tam patře. 1, 2, 3, 4, no ty vole, to snad ani nemožný, vole. Debívají, vole, na celý playthrough, ty vole. Tak jsme byli, man. Už docela nějaký rychlejší, než jsem měl. Tam, u toho minery ještě si sebereme, jestli jsou, by měli teoreticky být. Ano. Přidáme si ten nový autominer, moment. Ano. Vynikající práce. To máme všechno. Tak to uděláme to takhle, že já si taky naběhnu sem. Flákneme to všechno do těch truhel. Crucible, jasně, reče dvojka. Já si prdel, pryč s tím, dvojka, taky já cenu. Taky prdíme a to taky taky rovnou přetavíme, to je to jestli. Takhle. Dva farming, dobrý módy. Tak a já se jdu podívat na dvě věci. První je, rychle se podíváme, jak jsme na tom tady, jak jsme tady skončili teda. Co poškození, to je to docela jako dost. Víš, tady nám nějaký kretény, takže se mě počkáme. Co tady to? To dostalo docela záhlu slušnej. To je to muset asi jako upgradeovat vyloženě na ten styl. Aha. Takže oni jsou vlastně víc zničený. Tak už jakoby... Oni prostě už potom jako nedávají damage. No my musím... Dáme mi svítí snad bagl, ne? Oranžovej. Nebo ne? To fakt, že jo, ty kráva. No tak to jako, To tady jako... Co jako bude asi pěkně jako najebaný teda. Ten šergel co jako rozebraný. To je to taky jako docela to, dole to usadalo nějaký bloky, jsem si všimnul. Tady je to relativně jako docela dobrý. To je naprosto v pohodě. To fakt. A... Tak je docela v klidu. Tady myslím, že to je pohodě, většinou odsadlo v podstatě tady ta část, jo, takže to stačí jako prostě tak jako poupravit trošičku. A podle mě to bude v cajku, jo, jsem taky tady ty hlavní bloky jenom a koukneme se ještě jako na skilly teda, kolik jsme tady dostali těch vodů, že. Říkám to krtené, tady neslyším. Jo, tady chybí celý tam ten blok. Oni to všechno opraví, to všechno půjde. To tady došlo, to schytává od těch výbuchů, no a všeho. Druhý heč byl docela v klidu. Tak. Teď. Víme, co nám se třeba tohle. Se nažereme a to dávalo nějaký pití, takže je to úplně fuk, tak. A teď ty skilly. Koukneme rychle na skilly a... Ty bude dobrý 9 bodů, ty krásu. 9 bodů, ty vole. Počkej, to znamená jaký level? 49, jo? Takže potřebuji 60, ne, ty vole. Ty krásu, až tak to další hordy ani nestihnu, ty vole. No. Páně, hit and run je dobrá věc. To dáme. Toolskrat nepotřebujeme, ano, crafting, protože crafting jako nepotřebujeme jako vyloženě jako crafting ničeho, si myslím. Jsme jako v klidu. Tady bych to chtěl, samozřejmě machine gunnera, ano.
General Perk, OK. Demolišák, Robotic Inventor, to sereme, Robotic Inventor, a on uvidíme, jestli vám můžeme. Tady samozřejmě můžeme dát parkour. Dáme. Sam vždycky bude hodit. Light Armor zatím na něj prdíme. Farmera nechceme, Minera vůbec nechceme, Scavengera OK. Možná by se tam něco jako dalo dát a tady by se každopádně, co by se dalo jako tady dát. Na ty turity mohli tady vždycky jako vysrat a to dát úplně někam jinam. Což to už je jakoby jedno, jo. My to hodíme, že hodíme ten General Perk možná zvednem. O jedna a pak se uvidí, no. Takže překrafting jako taky bylo fajn, ale... No ale hodíme akorát tohle, ale já bych to viděl, hodíme tady jedny generály. A pak tady si můžeme hodit tady do... No, také ty dva body, a ty si zatím necháme, to mě potřebujeme, no. No nic, no, já tady během noci budu asi operovat teda, no a... Uvidíme se tady u další dílu, že si mějte a... Čus.